Lizard Fun Review Time! Ahoj, tady Levi's Lizard Fun a vítejte u našeho nového pořadu. V těchto videích se budeme věnovat hrám, jak free to play, tak i placeným, který se dlouho stahujou nebo stojí nějaký větší obnos peněz, a tak zjistíme, jestli vůbec stojí za to. Takže, moje první oběť je poměrně nová MMORPG hra, která nedávno přešla na free to play a těší se velký oblibě. Jeden z hlavních faktorů její atraktivity je svět tvůrce komiksu DC. Zde si můžete vytvořit vlastního hrdinu nebo padoucha a bojovat za své přesvědčení. Taky se tady můžete potkat se známými DC hrdiny a zlouny, jako je třeba Superman, Joker, Batman, Catwoman, Lex Luthor a tak dále, všechny známe z komiksů nebo z filmů natočených podle právě těchto komiksů. Při tvorbě vlastní postavy si můžete tedy vybrat, jestli budete dobrý nebo zlý. Dále si vyberete mentora, to je osoba, hrdina nebo zločinec, záleží na vaší postavě, která vám bude zadávat úkoly a vy se stanete jím chráněncem. Potom si zvolíte své super schopnosti, můžete buď létat, rychle běhat nebo akrobatit, to je něco mezi létáním a běháním. Dále si vyberete svou novou ničivou schopnost. Myslím, že je tam na výběr oheň, mráz, kouzla, síla mysli a tak dále. Potom si vytvoříte vzlet a hurá na tutoriál. Ovládání je velmi jednoduché a myslím, že si zaslouží pochvalu. Po úvodu do hry na vás čeká první vpuštění do města. Zde zjistíte, že se vaší představivosti vlastně vůbec meze nekladou. Můžete ničit kolem jedoucí auta, zabíjet hafo NPCček a házet nespočet předmětů do nespočtu dalších věcí. Jiné mínus je, že nevinné kolem jdoucí můžete akorát tak vyděsit a neuděláte jim ani škrábanec. Další možností je návštěva různých budov a institucí. Od klubu Lex Luthora, Lex Lance, nebo si také jmenuje Little Bohemia, a to by mě zajímalo, proč to je vlastně v překladu Malé Čechy. To by mě opravdu zajímalo, proč to tak pojmenovali. A nicméně od klubu Lex Luthora až po univerzitu a přes nespočet dalších budov, tedy tady máte tu možnost. Další budou je takzvaná Hall of Doom, neboli síň zkázy, což je vlastně doupě všech zlounů v tom vesmíru DC Universe, tu vidíte právě teď. To je Hall of Doom, je obrovská a můžete tam najít právě Lex Luthora, Jokera, Catwoman a další tyhle ty zlouny, který tam spřádají svoje pikle. Postupem hry také dostáváte stále další možnosti, jak své schopnosti nejen vylepšovat, ale také získat nový, jako třeba laserový pohled, což je fakt super, nebo si můžete zlepšit, že potom z vaší pušky, já jsem si teda zvolil pušku, jak můžete vědět, takže z mojí pušky můžu střílet granáty, mám z ní lepší útoky, komba a tak dále. Co se týče kampaně, to je ta hlavní linie, tak to je absolutně dokonalá, zábavná, místy napínavá, opravdu mě bavila a myslím si, že je to opravdu úžasný nápad tohoto příběhu. Samozřejmě u každého svého mentora máte jiný příběh, ale já jsem si teda zvolil za mentora Lex Luthora a musím říct, že tak zvrácenou kampaň jsem v životě nezažil, ale fakt se mi to líbilo. Hratelnost je teda, jak už jsem zmínil, dokonalá, fakt se mi líbí ta jednoduchost ovládání a co se týče grafiky, tak si myslím, že je to paráda. Mě třeba na World of Warcraft plno lidí se mnou samozřejmě nemusí souhlasit, ale po chvilce mě omrzela ta pohádkově vybarvená, taková ta animovaná vizáž celé hry. Z začátku mi to přišlo fajn, ale po chvilce mě to prostě začalo nudit a možná to té hře z mýho pohledu, teda aspoň jako mluvím jenom za sebe, ubíralo trochu na vážnosti. Zase se mi naprosto líbí grafika ve hře Age of Conan, ta je naprosto dokonalá, ale zase na rozdíl od DC Universe je to action MMORPG, což je paráda, nemáte tam takovýto pasivní mlácení do NPCček, ale zase po chvilce mě to prostě přestalo bavit. Nedokážu říct důvod, já to tak prostě u těch MMORPGček mám, ale DC Universe je pro mě naprostá výjimka. Dále potom samozřejmě tato hra zaujme nejenom kampaní, ale zaujme i mapou. Máte tam, ta mapa celá se skládá ze tří měst. Je tam Gotham, to je město Batmana, to hlavní město Batmana vlastně, kde se odehrá ten celý jeho příběh. Pak je tam to město Supermana, ještě jedno, a to už si nepamatuju, to už zase podle mýho není tak důležitý. Jde o to, že tam tedy jsou, máte dvě možnosti, když si zakládáte účet. Můžete jít buď na PvP servery, kde vlastně
si, je to úplně stejný, taky se zvolíte, jestli chcete jít hrdina nebo zloun a tak a dále a tak dále. Ale ovšem s tím, že jakmile potkáte nějaký, pokud jste zlouna, potkáte nějakého hrdinu, nebo pokud jste hrdina, potkáte nějakého zlouna, začne bitka a přežije jenom jeden. Nebo PvE servery, to je Player versus Environment, což je vlastně Player versus Příroda, hráč versus Příroda. A tam vidíte, tam se můžete potkat a nemusíte se mlátit. Tady teďka vidíte ten klub Lexalance, ty malý Čechy, to je ten klub toho Lexalutora. No a jak hra dopadla? Náš tým Is It Fun jí dal 90%, to je v přepočtu 9 z 10 supermanů. Hra nás bavila a takovéto skóre se opravdu zaslouží. Pokud se vám naše reviewčko líbilo, dejte nám like, tam, takhle, dole, přesně tam. Taky nám napište do komentářů pod videem, jaká hra by nám měla padnout za oběť příště. Díky za pozornost a za celý náš tým se s váma loučím. Hrajte dlouho a blaze.